Dámy a pánové, přeju vám všem krásnou sobotu. Dneska máme 5.10. Pojďme se znovu společně podívat na novej shop. Dneska je nabitej shop. Na úplný úvod v 8.45 budete mít na hlavním kanáli short na rychlej návod, jak bude probíhat dnešní event, jak se na něj napojit. Ve 12 budete mít tady na Paju 4 Extra bonusové videjko a v 17 hodin bude stream právě na event. Dáme customky, budou na těch customkách nějaký věci pro vás, V-Bucksy, speciální emotikon, který jsem stihl včera získat. Takže to budou customky o free věci pro vás a v 8 event. Dva rychlý dotazy od vás, první od Fourixe, jestli se můžou vrátit Air Jordan skiny z kapitoly 2 season 8 i verze z kapitoly 1 má LEGO variantu i právě ta chapter 2, takže může, ale neví se přesný datum. A pak tady dotaz od Marka na Trixy skin, což jsem koukal, že je halloweenský skin a ten může být v shopu teď někdy, teď už vracej ty halloweenské skiny. A pojďme na to, začínáme první spoluprácí se Shakem. Máme tady skin, který má strašně hodně edit stylu. Za prvé, máte tady, abych teď nekecal, co to je, jo, kapuca. Je to celkem velký skin. Pak tady můžete dokonce vypnout jeho kšiltovku a pak brejle. Když se přesuneme dál, tak můžete si všechno customizovat myšleno barvy. Což je za mě nejvíce promakanej Icon Series skin, takhle s těma edit stylama, takže si můžete udělat bílou variantu, černou variantu, zelenou variantu, pouze modrou variantu, je to pouze na vás, jo. Pak tady je pak má samozřejmě LEGO variantu, aby jsme něco nevynechali. Pak tady je druhý šak, DJ Diesel, který za mě taky není špatný, mně se ale asi víc líbí tenhle ten, protože má těch více edit stylů, LEGO varianta, ještě bych vám ukázal tady, jaký má styly, tady to má taky dost. Basic, takováhle černá, sluchátka, jo, bez brejlí, s hustý. Batoh, LEGO verze, batoh druhej, pickaxy, ty mají taky právě všechny ty barvy stejně, takže to se taky dobře dá customizovat. Takovýhle zvuk. Ten je dobrý, pickaxe, druhý šak, ten je za mě trošku slabší. Teď jsem ho dal equipnout, to jsem nechtěl, já jsem spíš chtěl zvuk. Emote. Takovýhle emote, což je z mýmu, jsem koukal. Od něj. A wrap. Kdybyste chtěli celý bundle, tak to stojí 3400. A jo, tady koukám, že už něco samík má. Pojďme kouknout dál. Zvlášť. Samotný šak, tady ten 1500, druhý šak stojí 2000, protože máte u něj i ten pickaxe, takže proto to stojí 2K, bude to v shopu do 12.10. Samotný pickaxe 800, vrep 500, 500, 300. Pojďme dál, Icon Series, to je myslím, že stejný. Máme zpátky X-meny, X-meny stojí kolik? 3800, tady ten bundle konkrétně, v shopu do 7.10. Jubilee 1500, Pickaxe 800, Colossus 2K a Cyclop, ten stojí taky 2K i s emotem. Úžasňákovi, tak Rubius, Billie Eilish, Marvel, to je stejný, Iron Man, vrátili Spider Piuse. OK. Už aby vyšel ten Disney Shop, no, má to být dokonce snad tady toho měsíce, jestli to neodložej. Tak, 2K, 1500, 500. Co tady je pickaxe? Takže Megavolt, jo? Není to? Ne, to není Ghostbusters, ne? Takže Megavolt měl být včera pickaxe v shopu a místo toho tam byl ten FNCS. Galaxy, bundle, dneska v shopu. Scarlet Commander, skin za 800, to je v pohodě cena. Co bude dneska od Halloweenu? To je stejný. Let's go! Superhrdinky a superhrdinové v zombie variantě. Jestli jste čekali na superhrdinky a nemáte, nebo máte našetřeno V-Bucksy, tak
já bych vzal klidně jako být váma jednu superhrdinku zombie a kašlal bych, nebo takhle, vykašlal bych se na klasickou superhrdinku za 1800, protože tady to je levnější, tady to zároveň vracejí pouze na Fortnite Mers a je to dost podobný, má to taky úplně, myslím, že stejný styly jako klasický superhrdinky. Jo, takový jako tmavší edit styly, ale za mě tohle taky dobrá, když tak náhrada za klasický superdinky. Já konečně můžu dokoupit zbytek bundlu. Je to 3,5, je to dost, ale můžu konečně dokoupit do sbírky kluky. Takže ještě mi chybí, myslím, že 5 halloweenských, no možná víc halloweenských skinů. Mně chybí ještě zombie fotbalistky, fotbalisti a pak ještě jedna zombie... Jeden zombie skin, který je koncept od Dannyho. Tak. Celý bundle stojí taky 3,5. Ať to projedeme. 1500, 1500, 1500. Tady to taky zvlášť. 2000, 400, 400. Dneska je velký shop. 800, to ještě nekončíme. Tak tohle stejný. A... No way, máme v shopu dneska i spolupráci s tím Nissanem, rychle a zběsile. Nemyslím si, že v budoucnu dostaneme rychle a zběsile nějaké asi skiny, ale očekávám, že nám budou předávat další auta z Rocket League. Je pravda, že v Rocket League tady to auto stojí konkrétně 1000 kreditů, nebo stálo, když bylo naposledy. A ve Fortniteu stojí 2500, no. Díky moc, když oceníte moji tvorbu, kterou pro vás takhle vždycky ráno točím, ty shop videa, plus potom na hlavní kanál novinky. A když budete dneska cokoliv pořizovat na Satspaju 4 takhle předem. A pojďme se na to podívat, máme tady Nissana. Vypadá ale dobře. Jo, vypadá dobře, jestli jste fanoušci rychle zběsile, tak bych asi jako neváhal a bral bych ho, no. Dekály. Yes, ten je pěkný. Druhej. Ten je basic, to ani nevím, co tady za special edit styl, třetí, nic moc, čtvrtý, asi OK, zatím se mi nejvíc líbil ten první, nice, takovejhle, šestý, já jsem neviděl nikdy rychle a zběsile, takže nevím, jestli tady ty dekály jsou přímo z toho, ale typu, že asi jo, protože to auto se doslova jmenuje rychle a zběsile Nissan Skyline. Tak další. Takovýhle dekál. A poslední. To je dobrá. Twilight Skyline. To mi strašně připomíná vrap z kapitoly 2, season 4. Ten byl taky na podobný styl. A tohle možná je přímo nějaký dekál z toho rychle zběsile typu kola. Ty jsou takový jako basic, to není asi nic extra. Má to takhle teda dvoje. 2,5 borci, no. Ale jestli jste fanoušci rychle zběsile, tak bych asi jako neváhal a bral bych ho. Jestli nejste, tak potom asi záleží, jestli sám to auto jako líbí. Neví se, jestli se to teď někdy vrátí do Rocket League, myslím si, že ne. Protože kdyby to teď vrátili do Rocket League za 1000 kreditů, tak by se jim to nevyplatilo dávat do Fortniteu za těch 2,5, jo. Takže uvidíme. Ale jo, dámy a pánové, podle mě už nás dneska nic nepřekvapí v tady tom shopu. Jak jsem říkal, díky moc, že budete dneska cokoliv pořizovat na Satspaju 4 a zítra se uvidíme u dalšího shop videa. Zatím ahoj.